kulturním domě v nedaleké Studánce se v neděli 1. dubna střílelo. Pod taktovkou tachovského kroužku airsoftové střelby se tady konal další podnik určený pro mladé závodníky. Venku to totiž kvůli počasí prozatím ještě nejde. Protože ty pistole jsou většinou poháněny plynem a jakmile je chladný počasí, ty zásobníky chladnou taky a to by zlobilo. Takže teď je potřeba fakt, aby to bylo v teple, aby to prostě fungovalo tak, jak má. Na startovní listinu se zapsali bezmála 20 chlapců, ale i děvčat. Přijeli střelci z Plzně, Milína, samozřejmě nechyběli domácí. Domácích borců já tady mám z těch mých 10, co mám ve skupině, tak mi dva vypadly, jeden je na horách, jeden mi omarodil, takže 8 kluků. Celkem se zápolilo na 5 stanovištích, odborně nazývané jako stage. Obdobně to mívají i dospělí, jen vzdálenosti jsou v případě soutěží pro děti kratší. Tento závod je Airsoft IPSC. IPSC znamená v překladu jakoby praktická střelba, ale jde hlavně o dynamickou střelbu, kde se hodnotí nejen zásahy, ale i čas, za který dosáhnete ty zásahy. Zjednodušeně se dá říci, že nastřílené body se vydělí časem. Samozřejmě se přičítají případné penalizace. Takže cílem toho závodníka je za co nejrychlejší čas nastřílet co nejvíc bodů. A o tom to je. Připomeňme, že jako střelivo slouží dětem malé bílé kuličky. Tato disciplína je v podstatě jakousi přípravou dětí na střelecký sport jako takový. Ukázat tím, že to je sport, že zbraně je sport, není to nic jiného. A naučit je hlavně bezpečnou manipulaci se zbraní, což je jako alfa omega celého tohle sportu. Jak už zaznělo, kvůli počasí se závody konaly pod střechou. Přímo na střelnici je to prý daleko lepší, což nám jednoznačně potvrdili i přímo někteří z domácích soutěžících. Mně se spíš líbí, když jsme na střelnici, protože tam je hezky čistý vzduch. No, mně se asi víc líbí venku, protože tam je víc prostoru. Mně víc vyhovuje asi víc venku. Každopádně i soutěž na sále si všichni mladí borci užívali. Zatím jsme odstřelili 2 stage a docela mě to baví a daří se mi. Daří se docela dobře, každá stage se mi zatím povedla. Naši chlapci už letos stihli i vůbec první závody mimo domácí prostředí, ke kterým vyjeli do Milína. Ostudu rozhodně neudělali, právě naopak. Prakticky v družstvech jsme skončili 3. ze 6 jako měst, takže jsme skončili na krásným 3. místě v družstvech. V neděli naši vystříleli co by družstvo stříbro. V celkovém pořadí jednotlivců zvítězil plzeňský Lukáš Sábl, za ním se seřadili domácí Martin Kubeš a Pavel Trávníček. Další závody plánuje trenér Juraj Gomolák na červen. Pořádám pohár senátora Nenutila a hned to je v sobotu a hnedka v neděli by se konalo to samé, úplně stejné postavení, takže by to děti stříleli airsoftama. Takže v červnu 100% už to bude venku. Doufejme, že bude hezky.